který si užil David Pastrňák. Užil jsi to v Edenu? Jo, tak moc jsem si to užil. A to je taková tradice, ne? Že chodíš na zápasy Slávě s Baníkem, že ti to vždycky tak jako vyjde, že jsi zrovna tady? Jo, měl jsem štěstí dvakrát, no tak já od malička jsem chodil vždycky do kotle, takže mě to baví si pořádně zafandit. Hlas jsem tam trošku nechal, že jsem fandil moc. Fotbal jsem teda vůbec neviděl, jak jsme se bavili o tom gólu, to jsem taky neviděl. Ale to se mi na tom líbí, že fakt všichni ti fanoušci, že ten fotbal je to vůbec nezajímá, oni fandějí a líbilo se mi to, takže jsem s klukama, s kamarádama. Takže chápu to dobře, že vy fandíte, ale vlastně se úplně jako věnujete se hlavně tomu, té náplní toho scénáře, toho fandění. Přesně tak, no posloucháš jenom toho šéfa, nám to ale já tě viděl zpívat, s mikrofonem, ty jsi i jako... Pak jsem tam šel na vteřinku, samozřejmě.